V sobotu 1. září se závodníci připravovali na start již tradičního triatlonu Bušmuš. Oni čekají, jestli jim to tam asi vyprázdní, nebo nevím. To jsou dobrý. Dokonce věřím, že plavou na, jakoby správně na správnou betu. No. Hey!
Prvním mužem v cíli byl Oldřich Šoula. Krásný závod. Byl dobrý díky. Závod. Super. Problémy mezi tím. Malinký bloudění, ale minimální úplně. Dobrý to. No, na kole tam jak byly nějaký ty ohradníčky, tak ale ten kůl předem to přelel malinko víc, tak to nakonec trošku pomohlo. Ne, super. Druhá z žen dobíhá do cíle. Pane Millere, kolikátý ročník už může letos máme? Letos už to byl 12. ročník. A jak se vlastně, jaká je ta disciplína? Je plavání, je běh a je jízda na kole. Kolik kilometrů se co dělá? Začínali jsme plaváním, tam je to vždycky otázkou, kde zastaví parník, takže tam ty metry přesně nedokážeme říct. Dneska bych to odhadl na nějakých 600 metrů. Pak následuje jízda na kole, na horském kole, nutno podotknout. Letos to bylo 37 km, necelých 37 km a běh byl 5,2 tuším kilometry. Ty štreky jsou neustále stejné nebo je měníte? Snažíme se ty tratě vždycky tak nějak modifikovat, aby byly pestrý pro ty závodníky, který k nám jezdí pravidelně. Takže i letos jsme udělali nějaké dílčí změny, tak, aby to pro ně bylo atraktivní. Jaká byla účast letos? Letos bylo 93 startovních čísel, včetně štafet, kterých bylo asi 8, tuším. Je to o něco slabší než loni, nicméně dáváme to za vinu počasí, kdy jsme všichni čekali spíš horko. Nasvědčuje tomu i to, že vlastně přihlášených přes web bylo podstatně víc závodníků. Jaký bude budoucí ročník? Připravujete dál? To jsme. Teď ještě neskončil tenhle ten. Teď nás čeká ta nejdůležitější disciplína, takže tomu se zatím nevěnujeme. První místo to jelo za 2:41. Jen si to představte.
Jo, ještě prosím tě, tady pro mistra Šoulu, co to tady takhle, tak tady máš poukaz do Alp. Jsme na tebe trochu zapomněli, ale... Tak jdeme na to, jo? Na ty poháry opak... Jestli to rozbijete, ty poháry. I už mám.